jeden z mnoha stánků na Mosteckém prvním náměstí. Jako u řady jiných se tady prodává svařák. Na rozdíl od těch dalších, ale ne kvůli zisku, ale na dobročinný účel. Za vším stojí mostecká neziskovka Rotaract. Ten výdělek, který tady utržíme, jde 100% na nákup lymfodrenážního zařízení, které následně věnujeme spolku AMA, které tady už delší dobu pracuje s onkologickými pacienty. Pro spolek AMA, který má lymfodrenážní přístroj získat, to byla jedna z mála dobrých zpráv v letošním roce. No je to úžasný, je to strašně dobrá věc a jsme za to vděční. Lymfodrenážní přístroj slouží onkologickým pacientkám. Rotaract si tento spolek vybral po konzultacích s mosteckým magistrátem. Dostali jsme seznam potenciálních příjemců nějaké podpory a po jednotlivých schůzkách jsme se nakonec rozhodli, že spolek AMA by naši pomoc využil asi nejvíce. Onkologičtí pacienti ho potřebují proti odtokům pooperačním, kdy velice často vznikají na končetinách otoky a v neposlední řadě pomáhá jako preventivní. Na schématu na stánku je dobře vidět, kolik peněz se už vybralo. Čtvrtina je vybraná hlavně díky hlavnímu dní prodeji, který byl rozsvícení vánočního stromku. A cílová částka, kterou se snažíme dát dohromady, je zhruba 50 tisíc korun. Přístroj pak bude sloužit pro potřeby spolku AMA v onkologickém centru Mostecké polikliniky. Klientek na Mostecku není málo. Klientů, kteří využívají naše služby, bývá více. Ročně se to počítá, někdy to bývá 250. Těch, kteří využívají služby, stovka třeba, kteří jenom zatelefonují a chtějí nějakou informaci. A spousta těch, kteří prostě využívají naše služby. Dobročinný prodej svařáku potrvá po celý advent a pro případné zájemce o dobročinný nákup máme jednu informaci. Zaplatit lze i pomocí platební karty. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví.